Vážení posluchači, já vás vítám u mého nového podcastu se jménem Vox. V tadytom podcastu se budu zaměřovat na několik věcí. Primárně to půjde o rozhovory s ostatními lidmi a jejich názory. Potom se budu dělit o mé životní zážitky, které jsem shledal zajímavý a chci je prostě říct lidstvu. A potom zkusím i takovou jinou edukativní formu, a to je o zvuku. Chtěl bych nějak zkusit světu sdělit moje znalosti a zkušenosti se zvukem. A rovnou v dnešním prvním díle tady mám i svého hosta. Tím hostem je má skvělá přítelkyně. A dneska se budeme bavit o přijímačkách na FAMu, konkrétně na produkci. Terko, já tě tady zdravím. Ahoj. Terka se hlásí na katedru produkce na FAMu. Terko, mohla bys nám o ní něco říct? Takže obecně, tak přijímačky právě na produkci se skládají ze 2 kol. První kolo jsou psané testy, píše se to 5,5 hodiny, s tím, že měli jsme 15-minutovou pauzu a pak hodinovou pauzu na oběd a potom druhý kolo je teda pohovor. A v době nahrávání tohoto podcastu ty ještě nevíš, jestli se dostaneš do toho druhého kola. Jak je to s tím vybíráním uchazečů do druhého kola? No tak vybírá se podle vlastně bodů z toho testu, s tím, že teda první 2 testy, což byl cizí jazyk, my jsme měli angličtinu a matika a logika, k tomu se ještě pak dostaneme k rozebírání těch jednotlivých částí, tak tam se body jenom přečítaly, ale potom u těch všeobecných znalostí a filmu a audiovize, tak tam se body i odečítají, je to jako prostě u Cermatu, u češtiny. A vlastně potom se píše analýza a producentský rozbor, no. Takže uvidíme, ale je to vlastně podle bodového ohodnocení, no. Takže se to skládá teda z několika testů, ale mě spíš teď zajímá, kolik vás tam bylo, kolik lidí si myslíš, že bylo v místnosti s tebou? Tak podle řad a tak, kolik jako jsem tak jako napočítala, tak nás tam bylo 110, nějak okolo 110, nevím jestli přesně nebo tak, ale 110, no s tím, že to je takový průměr, občas jako se hlásí 120, 130 lidí, ale nás konkrétně tam bylo 120. Jelikož se jedná o katedru produkci, tak jak ses na to připravovala, nebo dá se na to nějak připravit? No já si myslím, že třeba na tu angličtinu se určitě dá připravit, protože to bylo něco jako test, co jsem psala na certifikát, takže úplně stejný, byly tam vlastně 3 jednoduché cvičení s tím, že to bylo opravdu stejný jako certifikát. Se zaměřením teda ty texty byly o filmu a o filmových profesí, takže to je asi jediné, na co bych asi jako posluchačům doporučila si přečíst nebo naučit se nějaký anglický výrazy z oboru. No, matika a logika, tak na to se určitě asi taky dá připravit. Tam spíš šlo o to, že ty příklady se hodně jako opakovaly, princip příkladu se opakoval, ale no nevím, záleží, kdo je nadaný na matiku, ale teda příklady jako počtářský tam skoro vůbec nebyly. V podstatě skladalo se to jenom prostě z těch logických úloh. A takže myslíš, že na to se dá připravit, když by si člověk třeba vyhledal na internetu nějaký logický úlohy z matiky, nebo to fakt jako může být jako logická úloha v matematice, která je třeba propojená nějaký jako s ekonomikou? Že k tomu člověk musí vědět něco víc, než jenom matematiku. Myslím si, že se na to dá připravit určitě. Jako podle příkladů na internetu se na to dá připravit. Protože i na internetu je spousta příkladů vlastně jako s platama a takhle, takže. A ty jsi věděla, že tam budou tady ty logické úlohy, nebo si počítala víc jako s klasickýma prostě 5+5? Já jsem věděla, že tam budou, ale jelikož prostě matika fakt není můj obor, tak jsem to jako vynechala a soustředila jsem se na jiné části, protože jsem věděla, že i kdybych se na to jako připravila, tak stejně každý příklad není stejný jako na internetu nebo nějaký učebnici. Tak to jsem radši vynechala. Jako nějak jsem počítala, že by tam se mohla třeba objevit geometrická posloupnost, ale my jsme tam měli fakt jako i příklady. Někdo bydlí v bílém domě, někdo bydlí v modrém domě, někdo bydlí v růžovém domě, kdo bydlí v červeném domě. Jo, a prostě bylo tam asi 10 jmen prostě. Nebo Pavel je starší než Filip, Matěj je starší než Marek a takhle. A kdo je nejstarší a kdo je nejmladší.
Takže jako na tohle se nedá připravit, to jsou logicky, ale potom jsou tam právě v tom i ty matematické a na ty se určitě dá připravit. Vlastně i jeden z důvodů, proč točíme tady ten díl, je proto, že ty jsi zhledala různý materiály na přijímačky na katedru produkce na FAMu. A vlastně si toho moc na internetu nenašla. Moc toho neexistuje, nejsou nějaký jako podrobný třeba výpovědi, když to tak řeknu, těch lidí, co se tam hlásili. Říká se, že si našla nějaký blog. Takže na internetu jsem našla jednu paní, která vlastně napsala blog o přijímačkách a potom tam měla odkazy i na 2 další blogy. A tam bylo teda napsáno, že bude první část je jazykový test, druhá část je ta matika a logika, třetí část jsou ty všeobecné znalosti a čtvrtá část je tam film a audiovize. Ale v podstatě tam jako konkrétně nepopisovala, co všechno tam bylo, ale spíš jako tak jako obecně prostě, nějaký logický úlohy, nějaký jako prostě napsala tam pár příkladů, ale díky tomu se to na to nedá připravit, protože vlastně nevíš konkrétně, třeba nikdy nejsou vzorový testy, jako pokud se konkrétně nezeptáš nějakého člověka, který ty přijímačky dělal, tak nikdy nemůžeš vlastně vědět, co tam bude, nebo co tam bylo. Jo, takže doufejme, že třeba i ten díl podcastu příští rok pomůže nějakým budoucím uchazečům. Určitě nezoufejte, když se tam nedostanete, protože sama jsem tam potkala lidi, který znám a vím, že třeba odmaturovali před 2-3 rokama a hlásí se tam každý rok. Takže vlastně uvidíme, jestli ty se tam dostaneš. Uvidíme, jestli se dostanu do druhého kola, ale jakož druhý kolo je jenom pohovor ústní, tak to si myslím, že toho se tolik nebojím. Jako jestli to bude něco jako byl pohovor na panský u přijímaček, tak je to jednoduchý. Tam fakt jde jen o tom člověku, co má za sebou, na jakých projektech dělal a obecně prostě to jeho myšlení, jestli vůbec na to má, tu kvalifikaci. A to si myslím, že je mnohem jednodušší než ten test. Ale zase chápu, že z těch 120 lidí vyselektovat prostě jako víc než polovinu, v podstatě nějakých 20%, jako nějak to udělat musí. No, tady to vím já sám dobře. Já jsem se letos taky hlásil na FAMu, hlásil jsem se na katedru fotografie a na katedru zvuku. Překvapivě ani na jednu, nebo spíš nepřekvapivě, jsem nebyl ani na jednu přijatej. A co mě teda upřímně trochu štve na FAMu je to, že mi vůbec neřekli ty důvody. Vlastně jediný, co jsem měl na webu napsáno, bylo nepřijato. A myslím si, že by mohly být trochu sdílnější ohledně tohodle, protože já bych rád věděl, v čem jsem neuspěl, protože všechny materiály jsem dodal, ale teď mě fakt jako štve, že já vlastně nevím, z čeho mě vykopli, jako nesplnil jsem dobře zadání, nebo se jim to nelíbilo. Já si myslím, že kdyby měli u každého člověka prostě psát, já nevím, A4 vysvětlení, tak to určitě nemají na to kapacitu, ale jako aspoň 2 věty, prostě třeba nesplnil podmínky, nebo aspoň jako 1 věta prostě důvodu by jako byla fajn. U těch testů je to potom jednodušší, že jo, u té produkce, protože tam prostě mají tabulku a když se do toho vejdeš, tak postupuješ, když se do toho nevejdeš, tak nepostupuješ. A víš, kolik je těch bodů? Do kolika se musíš vejít? Jako mám to ofocený. Maximálně 250 bodů ze všech těch částí, s tím, že třeba z matiky bylo 20, z jazyku taky nějak 20 a potom z analýzy 60, z nějaký části 70 a takhle. Takže ale dohromady je to 250 bodů, ale nevím, jako kolik potřebuji na postup nebo ne. Ty jsi zmiňovala, že jedna z dalších částí toho testu v tom prvním kole, nebo jeden z těch testů v tom prvním kole, je všeobecný kulturní přehled. My 2 jsme už takovej asi 4 roky zpátky psali, když jsme se hlásili na panskou. Dá se na to tady nějak připravit? Lišil se nějak od toho testu, co jsme měli na panskou? Moc jakoby otázky byly víc takový jako na víc vědomostí. Na panskou to bylo jako hodně zjednodušený, bych řekla, ale jako v podstatě princip byl stejný. Z různých oborů různé otázky. Určitě jako na něco se připravit dá. Na půlku toho testu se připravit dá se to naučit, i já jsem se učila, ale na tu druhou půlku to nejde. To znamená, že na ten kulturní přehled není moc šancí prostě se je to půl na půl. Někde. Je to půl na půl, jelikož jako určitě vám můžu říct, bylo tam. Naučte se trošku politický systém.
Byl tam ministr kultury, jméno ministra kultury, potom tam byl, kdo je předseda Senátu, kdy budou prezidentské volby, jaký volby budou, jestli budou parlamentní takový, kdy Česko vstoupilo do Evropské unie. Takže to vám rozhodně doporučuji. Potom doporučuji si najít, jestli tenhle rok, co to budete dělat, jsou nějaký výročí, jelikož třeba letos je rok 2024 a my jsme do Evropské unie vstoupili 2004, tak jsem nějak předpokládala, že to tam bude, jelikož je to 20 let. A tak, takže na to se určitě jako dá připravit, ale potom na otázky typu, kdo napsal romáčik Mý kostel, kdo byl Filip Topol, jako na to se připravit nedá. To jako vyžaduje fakt, abyste se zajímali o tu kulturu, abyste se zajímali o dění jako okolo vás, četli zprávy, ale jinak prostě naučit se dějiny filmu, dějiny literatury, to se nedá. A ještě se teda chci zeptat, naučila tě nebo dala ti Panská nějak navrch, protože já z mýho pohledu, já mám Panskou hodně rád, jako je to škola, kde rád studuju a když by se mě někdo zeptal, jestli bych si vybral znova, tak bych řekl jo. A na Panský se učíme, pro ty z vás, co tady tu školu neznají, učíme se vlastně úplně všechno ohledně filmu, od nějaký preprodukce až po postprodukci a to v takovém obecném rozsahu. Neučíme se to i prakticky, to bych ráda dodala, že učíme se to jak teoreticky, tak prakticky. Máme různé exkurze, praxe, jak v České televizi, tak jedeme na týden prostě do lesa, kde nás vypustí a máme točit několik krátkých filmů, takže Panská je v tomhle jako hodně všeobecná a zároveň konkrétní. A já bych se právě rád zeptal, jestli si myslíš, že ti Panská dala nějak navrch, protože mě zajímá z tvýho pohledu, jaký má třeba šance někdo, kdo byl na Gimplu, nebo kdo byl třeba na, já nevím, sportovce na střední a najednou si řekl, já chci dělat produkci na FAMu. Určitě Panská mi dala hodně ve filmovém oboru i mimo něj. Myslím si, že kdo nestudoval Panskou a studoval Gimpl, určitě šanci má, skoro bych řekla, že stejně velkou, v téhle části všeobecného kulturního přehledu se teď bavíme. Určitě má, protože na Gimplu studují historii, studují tu politiku, studují tu ekonomiku. Jo, teď jsem si vzpomněla na další otázku. Tam bylo třeba inflace za rok 2023, což prostě já jsem to věděla v tom roce 2023, nějak se o to jako zajímám, četla jsem to, ale v tu chvíli vás to vůbec nenapadne. Takže to třeba mě teďko napadlo, že tam bylo. A právě na Gimplu to studujou. A byla tam jedna holka, která studuje technický liceum na Panský, což je v podstatě jako těžší Gimpl, technicky zaměřený. A ta si taky troufla na produkci, což je jako super. Nevím, jak zvládla teda film a audiovizi, ale věřím, že ten kulturní přehled zvládla, nebo všeobecný přehled, zvládla určitě dobře, protože byly tam různé věci. Takže určitě, kdo jde z Gimplu, ze sportovky, tak asi šanci má v téhle části. V té části film a audiovize, to si nejsem tak jistá. No. Tak a já bych si rád teď popovídal o tom posledním testu, co jsi psala, a to je film a audiovize. Tak mohla bys nám k tomu obecně něco říct? Tak obecně se to skládalo z dějin filmu, z dějin umění, počkej ještě jedno. Řekni to celý zlo. Takže obecně to bylo hodně zaměřené na dějiny filmu, tam byly nějaký režiséři, nějaký filmy, ale hodně, což mě jako překvapilo, až jak do detailu to tam bylo, byly třeba ceny, filmové ceny. Třeba tam bylo 5 různých cen a my jsme měli zaškrtnout prostě ty, co se udílí na českých festivalech. Což tam může být spousta chytáků, protože Karlovy Vary nejsou český festival, jsou mezinárodní. Takže já jsem to pak škrtala, že jo. Ale třeba Zlatý ledňáček, ten je v Plzni, takže to byla jasná volba. Ale takže to mě překvapilo, nebo ceny filmové kritiky, nebo tam byly například zase 5 filmů a jaký film má šanci letos na Český lvy. Což byl tam třeba film Přišla v noci od našeho profesora, od pana Vejnara, a pak tam byly třeba Bratři a další 4 filmy. No a z nich jsme měli zaškrtnout ty, který mají šanci.
To znamená určitě dobrý se podívat na filmy, které vyšly v tom roce, nebo ono se to dělá v lednu, takže ten rok jakoby předtím, který měli premiéru. Na to je určitě dobrý se podívat. A potom doporučuji si projet ty festivaly, projet si všechny jakoby ceny, třeba ceny filmové kritiky, nebo právě to ceny evropské filmové kritiky a takhle, takže to rozhodně doporučuji. Potom tam bylo něco o EBU, potom tam bylo něco o asociaci producentů v audiovizi, takže jako obecně dá se na to taky trochu připravit, ale musíte znát film dopodrobna. K tomu je třeba ta Panská Dobrá. Tak a mohla by si říct nějaký konkrétnější otázky tady pro posluchače, kteří sem třeba právě přišli, protože to může být třeba za rok a čekají je právě testy na katedru produkce na FAMu. Tak mohla bys říct nějaký specifický otázky a potom, když tak ještě nám říct, teda jak a na co se připravit, nějaký jako konkrétní třeba zdroje nebo nějaký tipy a rady pro lidi? No, tak kromě těch, co jsem řekla, tak byli tam někdo i z právě třeba skupiny, nějaký režiséři, něco od Formana taky, jaký filmy, nějaký, myslím, že natočil v Česku nebo za svýho působení v Americe. To je taky dobrý se podívat. Jak jsem říkala, bylo tam něco právě o asociaci producentů, o Evropské vysílací unii. Byla tam teda otázka jedna, která já jsem se raději připravila, ale zrovna v tu chvilku prostě máte takový černo. A to bylo, myslím, že přenos duálního stereozvuku, nevím, něco takového. A bylo tam 4 odpovědi, které byly podle mě úplně stejný, jen jinak napsaný. Nevím, co bylo správně. Nevím, jak zná ta otázka. Což právě ta Panská je právě k tomu dobrá, že jsme se učili vlastně něco o tom zvuku a takhle. No a potom, jak jsem říkala, dějiny filmu určitě vám pomůžou. A jinak materiály. Počkej, já se chci vzpomenout ještě na nějaké konkrétní otázky, co tam bylo. Ty lvy tam byly. Počkej, český lvy. Ceny filmové kritiky. Ten rok, kdo to vyhrál za rok 2023. No. Potom těch otázek bylo tolik, že na to se prostě nedá vzpomenout na všechno. Já si myslím, že tadyhle je ten důvod, proč neexistuje třeba tolik jako blogů, stránek, videí o tom, jak se na to připravit, protože těch otázek je tam tolik a člověk už si na to zpětně tolik jako nevzpomene, nevybaví si to všechno. Prostě jako, když já jsem si to chtěla hned napsat, hned po tom, co jsem vlastně dokončila ten test, tak jsem to hned chtěla napsat, ale vy vlastně ty papíry, na který píšete, i ty, co dostanete, na který si můžete psát pro sebe a oni je nečtou, máte prostě na poznámky, na různé výpočty a takhle, tak ty vlastně ani nesmíte odnést. A já jsem si tam chtěla napsat nějaký ty otázky, které jsem jako fakt nevěděla, ani by mě nenapadly potom, ale tím, jak jsme si ty papíry nesměli odnášet, tak vlastně mi to bylo k ničemu. Takže jsem si zapamatovala pár věcí, které vlastně jsem si hned hledala, proto jsem je měla v telefonu, proto jsem se na ně vzpomněla. Ale byly tam něco, pak ještě jsem si teď vzpomněla, že tam byly třeba jako polský filmy. Prostě tam bylo 5 polských filmů a zachrňte, jaký jsou ty polský filmy. Pak o té Agnieszce Holland, tak tam bylo taky něco, co natočila. A byla tam polská autorka, která teda vystudovala FAMu a tam byly napsané její filmy. Ale já je znám třeba v češtině a oni tam byly v polštině. A jak se ptá na ty materiály, tak když dostanete, nebo dostanete na stránkách specifické podmínky přijetí, je to takový hrozně dlouhý PDF-ko a úplně poslední A4 na tom. Tam je pár odrážek a tam jsou podklady pro to. Je tam třeba Bordwell, dějiny filmu, potom, což my se vlastně jakoby učíme na pánský, takže to jsem věděla, že se učit nemusím. Potom tam jsou různé odkazy prostě na Státní fond kinematografie, na ten tam mimochodem byla taky otázka a to byla otázka,
kolik dostávají z každého prodaného lístku. S tím, že my jsme se po tom testu nemohli shodnout, jestli to je 1 koruna nebo 1%. Takže byl tam právě i na Státní fond kinematografie. A to doporučím, ať jste z jakýkoliv ročníku, ať to děláte jakýkoliv rok. Státní fond kinematografie tam bude vždycky. APA tam bude vždycky. Český lvy tam podle mě budou taky vždycky. Protože to jsou taky základy pro Česko, který prostě nějaký filmový festivaly tam budou taky. Ještě v tom všeobecném kulturním přehledu tam byly vlastně divadelní festivaly. Ale tam byly divadelní festivaly, já jsem se učila, jaký jsou v Čechách, ale pak tam byl nějaký Edinburgh a měli jsme právě zaškrtnout festivaly, které jsou primárně divadelní. A já jsem si říkala, ale byl tam nějaký třeba, který jeden jediný, který jsem znala, tak jako amatérsko divadelní a prostě nevěděla jsem, jestli to zaškrtnout nebo ne. No, takže na ten všeobecný kulturní přehled taky divadlo, literatura, hudba, nějaká politika, ekonomika, rozhodně nějaký jako základy politického systému, prostě jako volby, nějaký představitelé, ministr kultury by tam potom taky měl být vždycky, protože je taky jako důležitý. No a na tu film a audiovizi. Teda jedna věc, co mě překvapila na tom filmu audiovizi, byly hry. Byla otázka, jaký hry pak byly seriály, nebo z jakých her byly podle jakých her byly natočeny seriály. Což pro mě jako pro člověka, který jako v životě nehrál hry a vůbec jako nemá vůbec ponětí o tom, tak jako bylo to docela překvapující, no. Takže mi říkáš, že tam byly i hry na produkci, něco, co se týká filmů a seriálů, tak tam byly hry, počítačové hry. Jo, byly tam, myslím, že 2 nebo 3 otázky na hry. S tím, že, jak už jsem říkala, tak jedna byla vlastně na to, jaký filmy, seriály byly jako podle her, což jako, to je logický. Ale potom tam byla otázka, byl tam asi 5 firem. S tím, že na produkci vlastně, když se hlásíš, nevím, jak to u ostatních, tak máš možnost u každého testu mít i 0 správných odpovědí. To znamená, když nezaškrtneš nic, je to správně. To znamená, oni můžou pozměnit křestní jméno nějakého autora a ty si řekneš, jo, jasně, znáš příjmení. Ale vlastně pak on má křestní jméno, ty to zaškrtneš a je to špatně, protože neměl být zaškrtnutý nic a za to dostaneš bod. Což je taky trochu jako takový, že když víš, že i 0 odpovědí je správně, je to takový, nejsi si jistý, jestli máš něco zaškrtnout nebo ne. No a právě tam bylo 5 studií, co dělají hry. Prostě co vytváří hry. Já nevím, jestli jsou to praví, jestli to byly vymyšlené jména. A prostě zaškrtněte, který jsou český, co dělají hry. Ale ty názvy byly všechny anglický. Což pro mě, jako, jak jsem říkala, pro člověka, který v životě nehrál hry, je to docela šok. A ještě jenom teda, ty jsi mluvila o těch bodech, tak bych se chtěl zeptat, jak funguje to bodování u těch testů. Jsou tam jenom plusové body, nebo jsou i mínusový? No, jak jsem teda pochopila, i podle toho, co nám říkala paní děkanka, tak u toho jazyku a u té matiky, tak jsou jenom plusové body, ale potom u těch všeobecných znalostí a filmu a audiovizi, tak tam se body odečítají. To znamená, za každou správnou odpověď dostanete plus bod, za každou špatnou minus bod. Jo, takže už to není, jak jsme zvyklí, když to nevíš, zakroužkuj Bčko, protože se body neodečítají, jako to většinou bývá ve škole, nebo i u maturity třeba. Ale je to tak, že prostě fakt, když máš špatnou odpověď, tak se ti můžou body odečítat. Takže je občas lepší prostě nic nezakroužkovat a tím nestratit body. Jo, já jsem vlastně zvolila takovou taktiku, nevím, jestli je správná nebo špatná, ale prostě nevíš, tak to radši nekroužkuj, protože radši budu mít 10 bodů, než minus 20. Tak a mám za to, že se na začátku zmiňovala, že celý tady to je zakončený eséma. Je to tak? Ano, vlastně píšou se potom 2 eseje. A na co ty eseje byly? Nebo ohledně čeho? Takže ty eseje nebyly konkrétně jako eseje, jako jsme zvyklí, prostě slohovka, ale bylo to spíš, že jsme mohli psát i v bodech. A první teda byla, což nevím, jestli je každý rok stejný, ale bylo vybrat si film, který měl v roce 2023 premiéru
a napsat na něj analýzu. Ale nemusíte se bát, jelikož i paní děkanka říkala, že prostě zatím tu produkci nestudujeme, nemáme s ní zkušenosti, což třeba u mě není pravda, ale ty ostatní, co tam hlásí, nemusí mít zkušenosti, ani nemají třeba základ spanský, takže neví nic. Takže byly tam záchytné body, otázky, na které jste jenom měli odpovědět. Takže tam bylo třeba jako prostě žánr toho filmu. Nebylo tam jako nic o ději, to nechtěli vidět, chtěli to rozobrat z producentského hlediska. To znamená prostě jako, jak byste zafinancovali film, pro jaký je to publikum, kolik odhadujete natáčecí dní, jaký odhadujete že rozpočet a takhle vlastně jsme měli rozebrat ten film producentsky. Což pro někoho, jak říkám, spanský, když se to učíme, by mohlo být jednodušší, než pro člověka, který o tom vůbec někdy neslyšel. A potom ta druhá, to si myslím, že byla asi jako nejlepší část, skoro pro všechny, ale bylo na ní hrozně málo místa na tom papíře, nebyla to ani celá A4, a to byly 4 otázky konkrétně na vaši osobu, nebo konkrétně na moji osobu, to znamená, jaký jste měli zkušenosti, jaký jsou vaše předpoklady pro studium a váš vysněný projekt a nějaký jako věci ještě jedna otázka tam byla. Když jsme vlastně, já jsem tam psala nějaký moje projekty, co jsem dělala, nějaký třeba moje vlastnosti, které jsou spjatý s tou produkcí, jako třeba organizační schopnosti, komunikační schopnosti a takhle. K předpokladům jsem psala prostě to, že jsem dělala několik projektů, že se o produkci dlouhodobě zajímám a že jsem se v tom našla a baví mě to. A takhle obecně právě to bylo o nás, což si myslím, že pro každého to muselo být po těch šílených 5 hodinách psaní hrozných testů jako úleva. Tak a na závěr jenom se chci zeptat a teď nechci nějak vycházet jako pesimisticky nebo negativně. Máš nějaký plán nebo kam chceš jít, když by si se náhodou nedostala na FAMU? Máš nějaký plán B? No určitě. Určitě vždycky každý musí mít plán B, kor v případě FAMU, kdy vlastně fakt berou třeba člověka víc, radši vezmou člověka, který se tam hlásí na potřetí, než na poprvý. Takže určitě u FAMU je důležité mít plán B. Tak já ti děkuju tady za ten rozhovor, bylo to super, doufám, že posluchači se i něco dozvěděli, doufám, že to pro ně bylo teda přínosný. A já si myslím, že kdyby měli další otázky, kdokoliv z vás, kdo bude mít konkrétnější otázky, neváhejte nám napsat buď na Instagram podcastu nebo nám osobně. Určitě rádi zodpovíme na víc otázek. Tak jo, já vám všem děkuju a příště naslyšenou.